Holky, pamatujete si na tu Alenu? Ne. No. Ona chodí s tím s Martinem. Víte, který? Vy? Lutko. Jo, vím, no. A jsem vždycky po něm letěla. Jo, a to ty je ten tvůj nový a to bydlení. Jo, pojďme všechno klapé. Počkej. Já no, a co ty, pochlup se, prý máš nějakého novýho? No, mám, no. A jak se jmenuje? Igor. Jo. To je detektiv. A máš fotku? Hej, počkej, když je ten Igor, ten detektiv, my spolupracujeme v jedné budově. Je to hrozná špína, to kdyby se dělal, když u mě uklízí v kanceláři. Prostě papíry všude rozházený, káva vylitá na stole. Je to hrozný pošup, byte ho, tak si to rozmyslí. To je dobrý nápad. Dobrý den, ztratím ve městě medvídek. 50 cm. Hnědé se šátkem okolo krku. Díky na sled. Dobrý den, tady detektiv Igor City. Co potřebujete? Medvídka? A jak byl vysoký? 50 cm. A barvu? Hnědý a něco podle čeho bych ho poznal? Jo, dobře. Píšu si. Mašle kolem krku. Určitě vám ho najdu, je to zajímavý případ. A jméno? Dobře, naschledanou. Tady detektiv tohoto města, Igor City. Vypátral jsem, že jste sousedé pana Karla, který mi nahlásil ztrátu svého medvídka. Medvídka? No ano, byl asi 50 cm vysoký hnědé barvy a poznávací znamení je mašle kolem krku. Neviděla jste ho? Medvídka. Vy hledáte medvídka. Nevytáte hledat něco normálně, jako jsou zloději. Ale slečno, to je tady detektiv tohoto města. Já jsem se chtěl zeptat. Zapomněl jsem zavolat tomu našemu bosu. Čau, šéfe. Jsi na OK. Je to na ukryté myši. Pod kolena. Ty díze, až musím domluvit. Čau. Aha. Oni mají mého medvídka.
stejně jako jedna, jsem se to nesledovat, že jsem dáme tu holku. A za fréré, hele, máme tvoji ženskou, přestane nás sledovat, nějak se taky nemusí dožít zítřka, jasný? Fajn. Máte právo nevidět!
jebal. To je ten medvídek. Ten medvídek, kterýho jsem celou dobu hledal. Našel jsem ho. Hurá!